Zdravím dámy a pánové, srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play v Euro Truck Simulatoru 2. Vítám vás z nádherných Farských ostrovů, kde jsme minule zakotvili a zakončili naši cestu a budeme pokračovat. Dnes bychom se měli vydat konečně na ten Island, na který už se společně těšíme několik dílů. A blíží se to, vyrazíme za chvíli na to. A máme sice 2:30 ráno, ale co jsem se tak díval, je krásně vidět, takže myslím, že můžeme pokračovat v tomhle případě i přes noc a mělo by to být v pohodě. A při nejhorším bychom se po cestě někde vyspali, uvidíme, jak nám to vše vyjde, uvidíme, jak půjdou zakázky, ale nemůžu se dočkat. A díky vám všem předem za pozornost, hoďte like, pokud se vám video bude líbit, díky každému z vás za podporu, přízeň a jdeme na to. A máme necelé 3 miliony. A nacházíme se tady ve firmě Cermak, kousek od Klaksvíku. No ale my se budeme muset vrátit zpět do Torzávnu a odtud se vydat trajektem do Seydisfjörðuru a uvidíme potom kam dál. No, tady to vypadá opravdu jakoby na okruh. Jo, že tady nebude moc nějakých odboček a tak dále. Tady to zdá se nějak objedeme celé. Zajímalo by mě, co je tahle ikonka. Takové žluté autíčko, že by to bylo jako, že tam není asfalt. Že to vypadá, že to má jakoby terénní kola, že to je nějaká jakoby ta offroadovka, čtyřkolka nebo něco, ta ikonka, těžko říct. Není to v té legendě? Tady je legenda. Ne, to bude asi v promoc, nějaká ikonka nová. To tady nevidím nikde, takže těžko říct. Možná nějaká náročná cesta do té firmy Nordic Mining. Ale kdo ví, tady vidíme nějaké ikonky. Nějakého asi naledí, nebo sněhu, nebo mrazu, nebo něco. Tak uvidíme, co nás tam čeká a nemine. Tak, pojďme a čapnout zakázku. Měl bych tady mít jednu připravenou. Tak snad tady bude, ano, jsou tady čerstvé ryby na Island. Takže mělo by to být tady v tom našem Cermaku. A máme na to dostatek času? Do soboty, do rána? No. Jo, počkat, my máme pátek teďka ráno, OK. Už jsme po půlnoci, jakoby, takže myslím, že by to mělo být dostatek času. Takže pojďme to přijmout. 18 tun. No a jak vidíte, jako... Viditelnost pěkná, takže s tím by problém být neměl. A vyrazíme tedy kupředu. Fajn, vyrážíme. Tak. Svítit svítíme. Všichni jsou připraveni, všechno je připravené. A vletíme na to. A někde tady vlastně bychom to i měli mít. Nevím, jestli to musím znovu přijmout ještě. Ano, vypadá to, že to musím nejprve znovu přijmout tady u toho vjezdu a pak tam zacouváme. Takže tak, když už je člověk v té firmě, tak by to možná nemuselo se potvrzovat, ale to je maličkost a vedlejší. Takže tady to máme, vzít zakázku, to vlastně stačí dvojklik. No a už jsem byl dole, tak už jsem to mohl kliknout a nevracet se nahoru na dvojklik, ale budíš. Jo, tam týpek chytá ryby. Berou? Ne, co to dělá? Má v ruce prut a mává tam někomu? Tak buď chytá ryby, nebo nevím, co dělá. Každopádně my musíme teďka... Pro... Ten návěs... Nevím, jestli se tam trefím. Bude asi chtít... Ještě si to srovnat lehce. Teďka už na druhý pokus. Se to snad podaří. Se tam nějak vytočit. Není tu moc prostoru. Pořád nic, ty vody, už jsem úplně na tom. A až teď? Všechno je připraveno, můžeme jet. No a můžeme jet. Nafty máme dostatek. No teď mi ale napadá, že se odsud možná nedostanu. Protože tam je něco po té pravé straně. Aha.
Můžu to objet tady celé? Myslíte, že se tu nějak vytočím? Že doprava tady není šance se s tím vyjet. Takže pojďme zkusit doleva. Tady myslím, jo, tady by to asi nemělo být problém. Místa je tu dost, abychom tady udělali celý jeden takový jakoby okruh. Snad nic nezboříme nikde a budeme moci vyrazit. Takže jde se na to. Takže nejprve si dáme zpátečku. Rozloučíme se tady s kravičkami, nikde nikdo nejede naštěstí. Op, drobná kodrcačka. Tady se pořád ještě natáčí, to mají dlouhý rozhovor. Kde všude ve Skandinávii je polární den a polární noc? To je ve více státech, ne? Je to... Možná tady jsme zrovna ve fázi, kdy je tu polární den. Že máme dvě ráno a ty vole, bacha. Předtím to bylo vlastně celé takové jakoby z kopečka, teďka vlastně pojedeme zpátky do kopce. A 20 tun, jako... Uvidíme. Jak se odsud dostaneme. Některé ty zákruty byly takové docela... Natěsno. Ale věřím, že to bude pohoda. Můžem zařadit výše, už to zvládnem, když to vypadá dost strmě. Tady ještě poslední rozlučka. Bacha, netrefím tu značku. S tou zátokou, s firmou Cermak. Posledních pár zákrut a pak se to trošku srovná. 22 hodin nám to ukazuje, jakoby, kde bychom tam měli dorazit, ale ono to počítá i s tou cestou na trajektu, takže ta reálná cesta by měla být samozřejmě kratší. I kilometrově, 1024 kilometrů to jakoby nebude. Tak uvidíme. Je to Hafengardshorn, což je myslím spíše tím jižním směrem, co se Islandu týče, ale už tady konečně někoho vidíme. Tady je benzínka, tam bychom se teoreticky mohli vyspat, kdyby jakoby ta noc byla příliš temná, ale není. Takže pohoda. Macha na ceduly, raději si to vykroužím trošku. Kamera je nějaká vytočená, vyhozená, rozhozená. Nevezli jsme někdy nedávno ryby? Já mám pocit, že jo. A tak tady se to hodí. Si myslím. Tak. Pěkná štreka v tom tunelu do kopce. Ale už se dostaneme nahoru. Rondlíček, že bych si tam udělal okružní jízdu kolem té firmičky malé, tam, kde odbočoval ten kolega. Máme na to dostatek času? Já upřímně nevím, jestli na to máme dostatek času. Můžeme to zkusit, teoreticky, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad. Ať se tady podíváme i někde kousek jinde, jakoby, kde jsme nebyli na těch Fajerských.
a nevypadá to, že by to měla být velká zajížka. Takže se tady jenom tak omrkneme. Odbočte vlevo a potom odbočte vlevo. Jo. Nic tady ale nebudeme nabírat. Odbočte vlevo. Žádnou zakázku. No a vynoříme se, kde bychom byli před chvílí, kdybychom měli rovně. Ty vole, jsem za postěrače. My teď nepotřebujeme. Jak pěkně piští na sucho. Jak ta guma o to sklo dře. Připravte se odbočit vpravo. Ovečky kolem. Odbočte vpravo. Možná jsem si ukrojil velký krajíc. Farské ostrovy vypadají, že jsou mrňavé, ale než se tam dostaneme do toho Torzhavnu, tak to je ještě kus cesty a po trajektu další kus cesty na Islandu, ale uvidíme, jestli tam to časově vyjde. Bude to v pohodě, rozednívá se nám postupně, máme skoro 3:30 ráno. Rychle to utíká. Sotva jsme vyjeli z té firmy. Už tady padá jenom. Tyho, tam je nějaká ztroskotaná loď, nebo co, nebo ji takhle týpek zaparkoval. Tam úplně, to nevypadá moc zdravě pro tu loď. Loďku. Bordel podal cesty, místní policie asi to vypadalo. No, jsme skoro tam. Jsme skoro tam. Připravte se odbočit vlevo. Sorvágur. Torzhavn. Odbočte vlevo. To vidím i na mapce a máme tu 12 000 od Lindy. Děkujeme za tento příspěvek do firemní kasy. Mohlo to být lepší, mohlo to být horší, nebudeme se stěžovat. Že by to už byl ten trajekt, který nás poveze. Tady je těch kotvišť, přístavišť vícero na ty trajekty a myslím, že jsou všechny použitelné v závislosti, kam jedete. Každý jede jinam. My tady na Island, tak možná pojedeme jiným, než kterým jsme sem přijeli. A... odbočte vpravo. Počkat. Nemůžeme to vzít doleva? Já bych to vzal doleva, tam jsme nejeli. Ok, dobře, tak dík. To vypadá jednak, že to tu je kratší. A že se tam normálně navážeme. Přepočítávám. A hlavně jsme tu dva ani nejeli, takže... nebo jeli jsme tu dva a... ono nás to naopak vedlo cestou, kterou jsme nejeli. Tak myslím, že jsem to udělal špatně. Žlutá, jakoby, je myslím, cesta, kterou už jsme jeli. Jo, tady si to vybavu, tady jsme někde dělali screenshoty, ne? Já jsem právě... jo, tam je jednosměrka, aha. Takže tady se někde bude muset... proplétat. Nevím úplně jistě, jestli jsme tady jeli nebo ne. Ale každopádně... Málo tady takové kříže nějaké... před tím kostelem, či co to bylo? Odbočte vlevo.
Co pak se tady děje? Zácpa mírná. Jedem, pánové? Nebo stojíme? Tyjo, teď se mi zdálo, že to jedno auto zmizelo. To první, co se rozjíždělo po té, co tam projel ten nákladák. Ale nejsem si jistý. A jsme tady. Jsme tady. Chtěl jsem udělat screenshot, ale pak jsem si říkal, že určitě na Islandu bude nějaká lepší příležitost, když už má být tenhle díl o Islandu. 4 ráno. Krásně. Kudy tudy? Kudy tudy? Tady můžu doprava tady, jestli se tu vytočím nějak, anebo... Ty vole, to jako asi netrefím, ne? Můžu projet tady? Nebo musím doprava? No jako to už tam asi nevytočím, já zkusím tu dma. A snad to není myšleno jako, že jedu do protisměru. Ale jo, nikomu to nevadilo, je to dobrý. Jsou schovývavý, i kdyby to byl problém. A teď už tady zalezeme přímo dovnitř. Tak, opla. Loučíme se s Farskými ostrovy. Bylo to krásné. Byla tam ještě nějaká jedna cestička, nebo možná dvě menší, kratší, do nějaké firmy. Kterou jsme nejeli, ale to by bylo jako komplikované se tam nějak dostat. A viděli jsme dostatek, bylo to krásné a musíme pokračovat dál. Takže. My potřebujeme Seyðisfjörður a ten je tady. 15 hodin. 26 tisíc, no dobře no. Tak polovinu z toho nám Linda viděla a tak dobrý. To vypadá, že to je kratší, ale ono to tak jako klame. Aha, dole je tlačítko ještě, které nevidím přes volant, které jsem musel potvrdit. Takže... Hledám novou trasu. Jsme tady. Jsme tady, dámy a pánové, jsme na Islandu. Několik dílů jsme se o tom bavili a vidím tam sníh. Vidím tam sníh, takže jsem zvědav. A tak pojďme vyrazit tady. Máme 19.53. Snad tady nebude noc. Bude to podobně viditelné. Ježišmarja, ještě nám do toho prší. A jsme na Islandu tedy. Takže to mám radost. Můžeme se tady rozhlédnout fotomodem. Jo. Na to jsem se těšil. To je pořádná změna prostředí. Jak bychom tak řekli a... No, já nevím. Pojďme udělat. Takhle třeba fotku může být. I s tím deštěm, proč ne? Nevadí. Hledám nějaké místečko, nějaký úhel. Který by byl nějaký jako, možná z téhle strany ty hory vypadají blíže a takové jakoby vyšší, ale je to takové jednotvárné. Tyhle to asi budeme muset počkat a doufat, že po cestě narazíme na nějaký lepší záběr. Tady tohle, nic moc. Pojďme usednout do mašiny a jedem. Austurland, dokonce nějaká část Islandu, nějaký okrsek nebo kraj či co. Jsme tak jako zvolna, ať si to tady užijeme a prohlédneme. Tady první člověk. Odbočte vlevo. A já pevně doufám, že ta noc tady bude podobně světlá jako na Farských ostrovech, protože jestli ne, tak to je totálně v prdeli, protože se nebudeme moc vyspat teďka už. A... Teďka nedávno mi jedna zakázka nevyšla na den a měl jsem tam noc v ATSku v Let's Play a tam jsem to schytal pěkně, takže se bojím. Já samozřejmě také bych rád z toho Islandu něco viděl, takže uvidíme.
Asi bych neměl zdržovat a měl bychom jet. Máme 300 kilometrů. Ta zatím vypadá v pohodě. Ale byl jsem důrazně varován několikrát, že ne, vždy to tak bude. OK. Pacha na nějaké náledí nebo něco. 60 tady budeme mít. Možná teď zkusíme něco. Rychle. Ať nezdržuju. Samozřejmě bych to mohl vystříhat úplně, ale zase někteří říkali, že se taky rádi pokocháte v tom fotomodu, podíváte se co a jak. Jen prostě tady zatím nemůžu nikde najít nějaký záběr, aby to šlo nějak pěkně vidět. Tady možná už půjde vidět, jakoby, že tam je ten sníh a tak dále. Možná když lehce dáme trošku více světla, ano, samozřejmě. S tím deštěm je to takové trošku komplikovanější. Co? A to vypadá, že tady bude to takové tmavší celkově obecně. Nevadí, no tak třeba takhle. A jedem dál. A jedem dál. Tady bacha to vypadá. Mi to nějak jakoby sklouzlo. Já myslím, že na té cestě asi neuvidíme úplně sníh, ale vypadá to, že jako ta textura je taková trošku jakože to má napodobovat možná rozježděný sníh. Vím, že existuje nějaký zimní mod. Já ho vlastně i použil v některém ze starších dílů, jak jsme byli ve Skandinávii někde. A ten přidává i jakoby sníh na cesty. Já jsem se právě proto o několik dílů dopředu ptal, jak je to s Islandem, jestli tu je sníh, nebo jestli je potřeba použít ten mod. A takže tady asi je sníh, ale jenom mimo cesty. Že ty cesty jsou jako v pohodě, uklizené. Mají tady asi dobré silničáře. A nebo prostě nejsou tak nízké teploty, aby se ten sníh udržel, jak to auta rozjezdí. A to jsou detaily. Tady už vyjíždíme trošku výše. Se vlastně můžeme podívat. To by mohlo být pěkný výhled. Ale spíše z druhého pruhu, který bude uhlově blíže do té děury. No, to už není úplně zlé, to už není úplně špatné. A když ještě dám pryč to rozmazání, a když si ještě trošku rozsvítíme, možná na opačnou stranu, ať ten kamion je osvětlený, ne. To moc nepomáhá, je to pořád plus minus stejně tmavé. Nevadí, pojďme udělat takhle jedno foto. Další. A chtěl jsem něco říct a nevím co. Zapadá nám sluníčko, bude se stmívat. Já nesvítím? Svítím. Zdálo, že mám vypnuté světla. A už neprší. Bacha. Uvidíme, jak se to tady bude chovat ty cesty. Raději pomalu. 60 tady je jenom. Tady jedeme pěkně z kopečka dolů. Tady už 80. Ta cesta vypadá v pohodě, tady by se to mělo řídit asi v pohodě a tady pade. Vidíme do nějakého městečka Reykjavík. Připravte se. Reyðarfjörður, Akureyri, Þórshöfn. A my budeme zatáčet doleva na Höfn. Odbočte vlevo. Na mapce to město mělo jakoby delší název nějaký. Höfn byla jenom ta jakoby první část, pak se podíváme. Ale myslím, že to nevyslovím asi. Připravte se odbočit vlevo. Ale zatím nádhera. Je to prostě zase změna. Odbočte vlevo. To je na tom asi to nejlepší, že prostě...
není tak monotónní a... Natěsno to bude? Oho, dobrý. Netrefil jsem ani patník, ani značku. Benzínka, kdyby bylo potřeba, odpočinek, kdyby bylo potřeba. Nevím, jak moc časté to tady bude, jak vzácné to tady je. Ale nádrže v pohodě. Nafty máme dost. Zatím úplná pohodička, čekal jsem trošku nějaké horší cesty, ale... Předpokládám samozřejmě, že ty hlavní uzly jsou samozřejmě takhle pohodové i v realitě. Člověk, když se řekne Island, tak si představí prostě nějaké zimní peklo, ale asi samozřejmě záleží jak kde. Další nějaké městečko, Reyðarfjörður. Takže půjdeme na Paderu. Tam ještě nemíříme, pojďme se ale podívat na mapku. Takže, máme ještě před sebou kus cesty. Tady projedeme Reyðarfjörður, pak tady máme dlouhý úsek bez města žádného. Nějaký otazníček. A my bychom měli končit tady Höfn i Hornafjörði. A tady je ta naše firma, kam míříme. A je tu potom i možnost se vyspat, kdybychom potřebovali benzínka taky. A pak bychom měli pokračovat dále někam. A uvidíme, co nás tam čeká a nemine. Tady to bude asi možná peklo. I díky těm značkám, které tam jsou. Takže tam to bude možná trošku problematičtější. Zatím i přes městečko pořád 80. OK. No ne, už to naskočilo. Trošku pozdě to naskočilo, ale naskočilo. Hotel. Grand Hotel. A 80, tak jedem. Tady se mi zdá, že to... Tady se mi zdá, že to... Jede trošku, ty vole, tady, bacha, tady to klouzalo, moc to nezatáčelo, člověk to nesmí podcenit, tohle nesmíme podcenit. Stop. A viděli jste ten západ slunce? Co? Takhle třeba, možná? Intenzita rozmazání naschledanou. A takhle fotka možná s tím západem slunce. Tady zase, když to dám zblízka, tak bude vidět dobře ten tahač, ale... Nepůjde vidět moc toho sněhu a tak dále. Jedem. Zdá se mi to, nebo jsem tam viděl světlomety bez auta. To vypadalo, jak kdyby to auto bylo neviditelné, až ty vidět jenom světla. Tam byl... Za náma ten autobus a potom myslím ještě auto a potom to neviditelné. Bacha. Jede se s tím trošku hůře. Tam bylo nějaké varování, nestihl jsem to úplně zpozorovat, co tam bylo na té značce, ale vypadalo to jak nějaké varování, že to je možná nějaká oblast častých nehod, nebo tak něco. Bacha.
až mi to zalepilo hubu. Jak se kochám a vstřebávám to. Což myslím i pro vás dobře, že mám aspoň na chvíli tu hubu zalepenou. Bacha, bacha, bacha. Netrefit most. Já myslím, že to tady vyjde na několik dílů asi. Ono se to třeba nezdá na té mapce, ale ty cesty tady budou docela dlouhé, je tu řada měst. To bude na několik zakázek podle mě. A máme 10:30 a pořád je krásně vidět, to je úplně nejlepší tady na tom, tady nechci odsud zmizet. Takže budeme moct jet, jak to bude třeba. A zároveň všechno krásně uvidíme kolem. Tady nám toho sněhu nějak ubývá. Postupně. Ano, já vím, že je tu 80 a jedu pomalej, ale upřímně mi v některých místech připadá, že se to ovládá trošku hůře. A nechci riskovat, že se někde rozsekám na nějakém náledí nebo na něčem. Tady je několik různých typů těch cest podle té textury a ta jedna hlavně mi připadá, že především je trošku problematická. Tady máme ten otázník, bude to určitě na druhé straně cesty, jako většinou. Mám na to smůlu. Uvidíme. To asi nemůže být žádná ta video nebo foto příležitost, protože tohle je promoc. To by tam asi ti modáři neměli jak nacpat, takže to bude asi cestovní agentura možná. Vyhlídkové místo, fakt, že jo? Tak dá se to i takhle nacpat. Tak tam si odbočíme. Tam si odbočíme. Tam si dáme nějaké kafčo nebo něco. Tak to tu omrknem. Ty vole, tady se pak nevytočím nijak. Ty vole, to není dobré úplně. Objedu to tam, anebo je frajer zaparkovaný až k té bariéře, že bych to objel takhle. Toho bych mohl objet, ale nevidím tu nikde to vyhlídkové místo. Je už to tady? Ne, to bude brát spánek podle mě, ne? Když vypnu motor. To vyhlídkové místo bude až tam dál. Ne, o spánku to nic nepíše. Ale na vyhlídkové místo to také neaktivuje, takže teďka ale ty vole, to tam se nevytočím, že? Tam se zaseknu a už se ho tam ani nikdy neodseknu. Jo, a i kdybych tady chtěl nakrásně projet, tak tam to nevytočím. A tady už jsem zase možná leda, že bych odpojil návěs. Zhůru do práce. Nechal ho tu. Zkusil se tam podívat. Takto. A pak se tam vrátil proto. Tak uvidíme, co nám to tady ukáže. Jsem nevěděl, že i v místech úplně nových v promoc, nejenom v poupravených, stálých, ale v úplně nových, že mohou ti modeři udělat jakoby ta vyhlídková místa a přidat je tam. Ale doufám, že uvidíme i jiný záběr, ano. Nevím, jestli tohle je zrovna úplně to nejlepší místo. Že tady je prostě jenom voda a pár skal. To jenom za ten kousek, co jsme projížděli, tam bylo, myslím, více zajímavých míst nebo hezčích. Ale proč ne? Proč to tu nedat? A je to tu takové super místo, takový ten takové malé odpočívadlo a to je všechno. Tak OK. A to ale pořád nemění to, že se tam nebudu mít jak teďka dostat. To bude zajímavé. A ne, nevypínáme. Zapínáme.
Což o to, já se tady dostanu zpátky. K tomu... Tyvo, jak jsem to tam... To bylo ze šikma takhle, že nějak. Tu se dostanu, ale... Mám tě. Mám tě. Šťastnou cestu. A teď, baborať. Odbočte vlevo. Tady nevycouvám, protože tu je provoz jako kráva. Tam bych neměl tolik času, abych tam vycouval. A... Projet to tam neprojedu. Kdyby tu nebyly ty kamiony, tak samozřejmě. Ale tím, že tu jsou ty kamiony, tak tam nebude dost místa, abych se tam vytočil s tím návěsem, jaký mám, podle mě. Tam to nesrovnám. I kdybych tu si nal úplně doprava... Tam se ještě vytočím, ale tam už neudělám obrat. A pak bude úplný konec. Já podle mě bych to neměl ani zkoušet, protože... Ty vole. Nebo povedlo by se to tam nějak natěsno vytočit? To vypadá, že tam je dost místa, abych si... A nebo mám jednoduše zacouvat a doufat, že nikoho nesestřelím. To je otázka, dámy a pánové. To je otázka. Pojďme to zkusit. Budou si muset počkat, no hold. Akorát se začíná stmívat teda. A vidím kulové. Ty vole. To bylo natěsno. Táhněte! Tam musím rychle vjet, než někdo pojede. Teď už tu jsem, tak by je to mělo nutit jakoby... ...zastavit a dát mi čas a prostor. 20 000 nám přivezla Linda zase, tyvo, tady je nějaká rozjeta. Bude tam nějaká díra přede mnou, nebo můžu pokračovat? Je tam příkop. Ale myslím, že bych to měl vytočit a nespadnout tam. Máme to. Tak trošku zajíčka. Nevím, jestli to úplně stálo za to, protože... Jako to vyhlídkové místo bylo takové, řekněme, slabší trošičku. Ale dobrý. Sedí 150 km. Máme půl jedné ráno. A jo, to je pořád dobrý. Pořád vidíme všude kolem. A jestli už teď je půl jedné ráno, tak horší už to nebude. Teď už se to bude jenom zlepšovat a bude... svítat. A když navíc... Ještě... zapomněl jsem čím? Ne? No, zrovna tu jedou borci. Celou dobu nic a... Když chci zapnout dálkáče, tak... se tu zjeví. Jeden za druhým. Nebudu už řadit takhle do kopce už. Myslím, že ty otáčky, že by to nezvládlo. Takhle nám to pěkně tahá ten kopec. Tady ostrá. A byl jsem celkem rozjetý. Blíží se nějaký kamion na protější straně.
I když pořád jako není úplná tma a vidíme jako relativně dost, tak přece jenom tady na tom mostě si na chviličku dáme fotomod a rozsvítíme si úplně a podíváme se, co a jak. A... tady je taková zeleň dokonce. Tady jsme v oblasti úplně bez sněhu. OK. OK. Kilometrů posledních. Ve 3 ráno bychom tam měli být, což stihneme. I přes nějaké to menší zdržení. Super. Padají tady šutry ze skály a vypadá to, že tu jich je dost napadaných kolem cesty. Snad se nerozhodne žádný spadnout na mě. A tam se nám něco děje, vidím průser. Tady to máme. Nikomu to tam blaflo. Už tam je i policie. Jo, já vím, no. Neboj. Jo, ještě jsem svítil tam, to tě nemohlo oslepit ještě. Varut? Nějaké varování? Zase šutry, že by? Tady to mají takové zpevněné. V té kleci. Jo, jsem to měl vypnuté. Takže jsem to zapl tím, že jsem to chtěl vypnout. Teď od té druhé raní už se to začíná zesvětlovat všechno postupně. No ale my už budeme na místě. Posledních 50 kilometrů. A to bude tak úplně ideální, akorát protože, ty vole, tam šutr na cestě. No, všiml jsem si toho na poslední chvíli. Vlezli jsme se tam naštěstí. To bude úplně ideální, protože my akorát vezme tu zakázku a pak budeme mít prostě úplně celý ten jasný den před námi od těch úvodních brzkých hodin světlých. Takže toho musíme potom využít co nejvíce, vidět toho co nejvíce, projet toho co nejvíce. Se už nám maká, pěkně od 2 od rána, hezky. Jsme skoro tam, pořád to ještě nevidím na GPSce. Tamhle vidím nějaké budovy už, možná, že tam... Ne, tak to ne, máme to přímo tady před nosem. Höfen i Hörnafjörði. Můžete se odbočit vlevo. Skeftate fel. A my točíme vlevo. Vík? Odbočte vlevo. Vík? Doprava. Připravte se odbočit vpravo. A hnedka tady ještě doprava.
Rovně tam máme... Odbočte vpravo. Něco na spaní. OK. Kodrcačka mírná. Pěkně. Pěkně to se mnou háže. Je tohle nějaká skrytá cesta? Že bych tam někomu zajel s čerstvýma, s 18 tunama čerstvých ryb přímo před barak. Já v ETS-ku, jo, já v ETS-ku vlastně mám křížky vypnuté, v ETS-ku jsem je zapínal, myslím. Potom ovečky tu máme. Ty vole, C-3PO, sice ho v té tmavé kabině nevidíte, ale ten pěkně teda sebou háže kodrca hlavou. Ty vole, neměl jsem jet doprava? Ne, takhle bude obrat. Logicky. Konečně jsme na místě. Jo, jsme na místě. Dokodrcali jsme se. Ale kde to tu budou chtít dát? To nevím teda. Protože to jako... Nevidím moc míst, kde by se s tím dalo něco dělat. Kam to tam chcou parknout? Ty vole, tak tady to nedám už vůbec. Tak to bude muset... Jo, to nevím teda. Tyho, tam mezi baráky to nezaparkuju ani za 100 hodin. Jo, to je tady, já myslím, že to je tam, tak to je ještě horší. Ne, tak to je dobře lepší, protože já můžu vyjet tady. To je teoreticky lepší, protože... Tím pádem... Můžem takhle, ne? Trošku si to srovnat. To by mohlo stačit, ne? Jsem myslím dostatečně daleko, bych řekl. Na to, abychom se vytočili, ne, ještě nejsem. Ještě by to chtělo možná lehce popojet. Naštěstí tady nic nestojí. To je moc. A brzo jsem začínal to stáčet. Teď zase pozdě. Bacha, ať to tu nezboříme. Já myslím, že základ máme. Teď už si jenom můžu vyjet dopředu a srovnat si to, akorát potřebuji kameru srovnat. Protože nevím, kam jedu, jak to bylo takhle skřiva celé. Jak to máme? Máme to skoro za sebou, takže to by nemělo být problém. Ne? Už by to mělo být OK. Vole, co je? Nejdřív se tam vůbec nechce zatáčet a pak se to stočí úplně brutálně. Kašlu vám na to, to vám musí stačit takhle. Neser mě a pípej, zelenej. Co se vám furt nezdá? A dost? Ty vole, někde prostě můžete být kilometr mimo a zazelená to a někde prostě vás budou buzerovat. A sekírovat o každý milimetr prostě. Jak kdyby to tady těm lidem, ty vole, nebylo úplně ukradené. Jestli jste o centimetr mimo nebo ne. A dost. Vemte si to, odpojuju vám to tady. A zdrhám odsud. Klobouček nahoru. Co je tohle za výstražný signál? Žlutý. Ten jsem tam neviděl ještě, snad. Nebo možná jo, každopádně máme hotovo. Skoro 18. úroveň. Nakonec se to povedlo nějak odevzdat. A 3 ráno. Zakázka hotová a skončili jsme tady zde. Tohle by mě zajímalo.
tohle by mě zajímalo. Tady bychom mohli zkusit něco dovést, pokud půjde, a potom se vydat dále. Vik i Myrdal. Tady možná přes most pojedeme? Ne, tu je taky nějaký trajekt ještě. Takový ostrůvek. Vecnamenajr a je tam dost firem. A nebo potom tady ten Selfos, no a někde tady tím směrem. No a potom tady samozřejmě obří Reykjavík a Keflavík. A tady potom ten, tady ten sever je prý super, jste říkali, takže tam uvidíme Olasvík. No uvidíme, uvidíme. Každopádně dámy a pánové, pro dnešek to bude vše. Já vám tady moc děkuji za pozornost, dejte like, pokud se vám video líbilo, co zatím říkáte na Island. Zatím paráda. A těším se na to, co nás ještě na Islandu čeká a nemine. No a loučím se, mějte se krásně a uvidíme se zase někdy příště, na viděnou. Naslyšenou.